naše skvělce pěkně tady bude Krádek. Radí Králové Vrckého kraje, Pavel Hečko, a jdeme na soupisku za Slovan Kroměv. Uvidíte hrát Jelena Vítka, Miroslava Hanasoviče, Václava Malicha, Lukáše Lojence, Ladislava Čecha, Františka Debnára, Petra Možného, Vlastivova Čiláka, Romana Zlátka, Tomáš Nadrchala, Jana Strelce, Martina Ducháče, Martina Chalotku, Jindřicha Kytlera, Miroslava Rozdolského, Jaroslava Venkvatu, Jiřího Kuneše, Josefa Barvíře a Josefa Pajstla. A jdeme na sestavu Staré gardy Sparta Praha. S jedničkou na brezu uvidíte Jiřího Boboka, dvojku má Ludvík Ztracený, trojku Václav Polál, čtyřku Richard Margolius, pětku Jan Miroslav, šestku Aleš Bažant, sedmičku Luboš Blaha, osmičku Jiří Novotný, devítku Petr Tlustý, desítku Marek Trval, jedenáctku Václav Koloušek, třináctku Jaromír Josef. Thank you.
Thank you.
Jedna dáma hrát s číslem 19, Kuneš Jiří. Marek se prostě. Nebylo to lepší. To je problém.
Thank you.
Thank you.
tak je to nevím. Jasně, při užívání máš, nevím, tady je na to dobrý dobrý. Tak jak pohledě, to bude. Vždy klud. Takže si je volná. Co? Užij si volná. Díky. Jasný? Jasný. Thank you.
fare everything in love. Come on!
Thank you.
číslem 7 Blaha Luboš. Na pravý hůl, aby opět
opustili právní. Děkuju. Poznávací značky NAJ 9451
aby se prosím přeparkovali v brání vjezdu techniky z hudebníky. Ještě jednou opakuji, prosíme přeparkovat červenou Fabii poznávací značky NAJ9451. Na 5-3 snižuje hráč s číslem 9, Čirák Vlastimil. Vlasto! Bylo celkem dobrý! Vítro! Thank you.
Thank you.
Prosím, pojďte se vrátit zase rendou. Pokud to dáme, pokud se připravuje hrát s číslem 9 plus Petr, tak je to pořád. Dalšímu kopu, pokud to dáme se připravuje hrát s číslem 12, Jan Strelec. Máme hody! Pojďte to, dáme gól! A v bráně máme opět naši hvězdu, Rendu Hrzána. Václav Tolouše, pojďte. Yeah.
3 hodiny tady na hřišti s skvělou zábavou.